Plzeň podporovala v loni ze svého rozpočtu pět sportovních akademií. Od nového roku k nim přiblá další atletická. Radní na konci roku schválili závozné podmínky pro její přijetí mezi podporované akademie. Vedle atletické jsou to fotbalová, hokejová, tenisová, házenkářská a triatlonová akademie. Jedná se o sporty, ve kterých Plzeňané vynikají nejen v rámci kraje, ale i v celé republice. Celoroční sbírka projektu Díky dětem přinesla v loni výtěžek 250 tisíc korun, píše o tom portál plzeň.cz. Peníze vydělalo pořádání koncertů, sportovních akcí, ale i prodejních bazárků. Věnovány budou konkrétním zdravotně či sociálně znevýhodněným dětem na nákup sportovních nebo učebních pomůcek. Garantem projektu je nadace 700 let města Plzně. Jmenuje se Lukáš Marek, váží 320 gramů, měří 50 cm a je prvním dítětem, které se letos narodilo v plzeňském kraji. A to tři a půl hodiny po silvestrovské půlnoci na Lochotíně. Vyjela jsem tak, že jsem měla na běžnou kontrolu 31 s tím, že jenom poslechnou ozvičky, monitory, jak se mu daří. Nakonec jsme zjistili, že máme málo plodové vody, tak už si nás tady nechali. To, že by mohl být Lukášek první v tomto roce, prý vůbec nečekala. Sice jsme termín prvního jako první měli, ale jakože jsme očekali, že to opravdu bude první, tak to, to jsme byli úplně překvapeni. Bylo to úplně senzační, úžasný, nedá se to popsat, moc jsem se na to těšil. Šťastný tatínek, který při porodu své ženě pomáhal, už teď plánuje, jak bude se synkem rybařit. Já doufám, že bude po tátovi, protože je táta velký rybář, tak doufám, že bude po mně budu se snažit ho tam k tomu vést, té přírodě, aby věděl, jak se má chovat a prostě, aby jsme měl parťáka na ryby. První holčičko v kraji je Kristýnka. Ta se na svět podívala už v sanitce, cestou do Lochotínské porodnice. A v loňském roce se narodilo celkem 3206 dětí tady na našem pracovišti. Už tradičně vedli kluci, kterých bylo o 150 více než dívek. Nejmenší miminko v loňském roce mělo 490 gram. A největší miminko, no to kolikrát myslíte, že bylo větší? Víc než desetkrát větší bylo 5 5360 gram. První narozený chlapeček a holčička dostanou od plzeňského kraje dar v podobě 10 000 korun. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Druhý obvod města se připojil k pilotnímu projektu třídění kovových odpadů, který odstartoval v loni na Lochotíně. Tam byly umístěny čtyři šedé kontejnery na plechovky a drobné kovové předměty. Druhý obvod v závěru roku vyjednal s čistou plzní, že jedna sběrná nádoba bude i na jeho území. Lidé ji najdou na náměstí generála Píky za průchodem do domu číslo 8.